Všichni stát! Je to loupež, dejte bratsky nahoru! Prachy z kapes! Položte je na pult! Ven s nima! No tak, dejte sem prachy! Řekl jsem ani hnout! Ježišmarja, dělejte sakra! Tak navalte ty prachy! Fofrem, řekl jsem stát, jinak všechny odprásknu! Tak bude to! Já jsem psychopat! Pojďte sebou! Slyšíte mě? Tak bude to! Já jsem psychopat! Pojďte sebou! Slyšíte mě? Chcípněte všichni, já jsem psychopat! Dejte sem ty peníze! Butterfly film uvádí italskou komedii. V hlavních rolích v českém znění Petr Oliva a Petr Posmíchal. Bláznivá komedie 3. Romeo a Julie. Jsem zničen, maestro. Tak kdy dorazí ta elektrocentrála? No jo. Největší choreografie mého života, no jo. A zhasne světlo. Jsem zničen. Ale ano, jsem zničen. Ale ne. Ano, jsem zničen. Nejste, maestro, buďte klidný, zavolali jsme nejrychlejší zásahovou službu, maestro. Tak proč ale nejede? Volej znovu, hned, rychle. No. Haló? Prosím. Kdy dorazí zásahová služba? No, zásahový tým je všude včas. Je to otázka života nebo smrti? Bože. Nouzový agregát. Kam se poděl? Zdálo se mi, že jsem cítil nárost. Konečně, rychle zapojte proud, jinak budu zničen, opravdu zničen. Milý... paní, nebojte se, jste rukou odborníků. Můžu? OK. Co se to děje? A můj kolega to zapojil. Aha. Nám to pracuje rychle. A toto je co? Agregát, ne? Dolů! Dolů s plachtou. Dej mi revolver, nastartujeme to. Dobrá. Nemějte strach, žádné nebezpečí nehrozí. To děláš vždycky. Ne, jen klid. Dělej, vytáhni to. Moment. Dělej, vyndej to. Když ona tak kouká. Neviděl jste vlaječku? Odstartujeme to. Je to méně riskantní. Na to! No, vidíte, agregát se dal do pohybu. Světlo zase svítí. Už jste spokojený?
Dobrze, vynikající. Pokračujme v představení. No moment, musíme si věc ujasnit. Tihle vydrží 20 minut. Doufáme, že poruchu hned najdeme. Jen nás nechte pracovat, paní. Taky teda najděte. Nedovolíte? Ustupte. Okay, uhnout. Tady je. Tohle je to. Tohle je rozvodí. Kdo jde na scénu? Otevři. Všechno je zcela jasné, vidíš? Tady je sklad žárovek, tady je jeviště a tady je hlediště. Dámy a pánové, s potěšením vám oznamuji, že porucha byla odstraněna. Bohužel neexistuje divadelní premiéra, která by se obešla bez nečekané události. I hned budeme v představení pokračovat. Přeji pěkný večer. Tohle a tohle. Pozor na hlavu. Tady taky pozor. Pozor. Pacha na hlavu. Tudy sem. No, tady je odbočka. No, podrž to. Porucha je tady. No, tak. Otevři to.
to nic není, ti. Pane Bože! Do toho! To nic, do toho, to nic není, no tak, pojď Julie, no to nic, no běž. Julie! Násilím ne. Ještě 20 minut a budeme mít proud. Taky jsme našli poruchu. Kde je? Tam. Ne, na jeviště ne! Páni, nic se nebojte, nikdo si něčeho nevšiml. Zapřísahám vás. Páni, neotravujte nás. Co tu chcete pro boha? Vypadněte pryč! Ne, nemůžeme své publikum takhle opustit. Jako elektrikář si skončil, tohle je smrtící výkon! Thank you.
věnec, uspořádej to. No tak, no. Že zničíme představení. Ale já nechci zkazit. Jen nejdeme. Halo, je to tohle? A to? Tohle? A tohle? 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 Stát, stát! Nesahujte na ty kabely, nespojujte ty kabely, je to nebezpečné. Jsem zničen, jsem zničen. Zmrkněte, plouši, my jsme svou povinnost splnili. Zázraky se tady dělat nedají, jasný? Nedajte tady komedii, slečno. Neříkej taková slova. Trochu námořnické etiky bych prosil. Ale bylo by lepší, kdyby si místo řečí nezapomněl dolít benzín do motoru. Getting na levo boku, dale. Takže měníme směr. Drž se pořádně. Míst pro stany potřebujete? No, je to 50 dětí a sestřičky. Máme morální zodpovědnost k rodinám. Zaručíte nám tady klidný a bezpečný pobyt? No, samozřejmě. Ale nejdůležitější věcí je morálka. Jirtiška, bravo! Za to morálka! Morálka!
No, vezmi to. Dej mi to. Rozhodně to chvostí. To je, to je paní. Paní. No, je, to je ti, no. Já se hned vrátím. Jo. Rozpustil, nejdřív ho přece musíš dát do člunu. Vyznáš se v námořních motorech? No, dobrá, dej mi to, dej mi to. Opa, opa, počkat. Zatraceně upláchný úhoř. Někdy je to nesprávným krmením. I mně se to často stává. Ale vyznáš se v tom? Nebojte se, paní, my se vyznáme. Už je tu hloubka. Jasně, skoč. Je to používají, no. Je tak bleda. Musíme dostat vodu z plic. No, musíme dostat... No, trochu vody už vyšlo. Je potřeba zavést dýchání z úzdou. Ano, z úzdou. Ale... Je to lepší? Ale takhle se to z úzdou nedělá, to... Slyšíš? Hlíde, jestli někdo nejde. Jestli někdo nejde, no teď se dělat já. Uhni. Teď to budu dělat já. Teď... No tak, počkej. Teď já jsem to už to bylo dýchat. Už zapomněl, jak se... To bylo dýchat. Já se tak připravuju, vidíš? Já se připravuju, no to... No, vidíš, teď se přichystám a už jdu na to, no. Už dost, jej líp. Hýbá se, podívej, vidíš? To hýbá. To stačí. Ale já musím dýchat do úst. A co budeme dělat, to ji hodíme zpátky? Ano. Hodíme ji tam zpátky a já budu s tou úst. Já teď tak. Vezmu a ty... Zvedneme ji a hodíme ji tam. Hodíme ji tam. A já pak budu dýchat s úst. Nejdřív chceme. A teď jo, jsem v loďce se svým takzvaným snoubencem a on mi z ničeho nic vmete do tváře jednu ze svých obvyklých nehorázností. Je šíleně žárlivý a obvinil mě, že jsem se vyspala s jeho nejlepším přítelem. Co zrovna? Zlostí se mi zatmělo před očima, brhla jsem se do vody, chtěla jsem odejít, utéct někam hodně daleko, ale už jsem nemohla. Kolem bylo hrozně vody. Napila jsem se a pak už si na nic nevzpomíná. Bylo to hrozné. Pak jsem přišel já. Ne, to ne, pak jsem by přišel já. Já jsem přišel. Nejdřív jsem přišel já. Ale jak to ne, nejdřív jsem ji viděl já. Já. Zkrátka, já a tady můj pomocník jsme vám zachránili život. Jak to, jaký pomocník? Jak se cítíte? No, teď už lépe, ale trochu mě bolí rty. No, kdo ví proč? Já vám to vysvětlím, protože on nedělal z úst do úst. On šup a vtrčil tam jazyk. To není z úst do úst. Chcete ještě kapku? To s jazykem. Ne, děkuji, to stačí. Poslyšte, chci vás ještě o něco požádat. No. Nemáte kousek chleba? My máme všechno. Ano? Všechno. Grill. Uhlí, tak. Maso. Tak. Auto. Grill. Díky. Nebojte se, jakmile se najím, tak odejdu. V 8 mi jede autobus. Cože? Ale kam byste šla, drahá, zůstaňte tu s námi. Uni. Ne, vrátím se domů. Sice mám ještě 2 dny volna, ale stejně. O ne, prosím vás, slečno. Buďte mým hostem. Mým. No tak dobrá, takže hostem mým i mého pomocníka. On je totiž taky můj pomocník, víte, on je... Děkuji, o tom nemůže být řeč. Ne, já tady nezůstanu. Je tu ten můj snoubenec, nechci ho potkat.
Nebojte se, slečno. O rozbití úst vašemu snoubenci se postará on. Já? Proč já? Promiň, ale mějte se mnou tetování, nejsem na to připraven. Já... Ne, příliš by vás to obtěžovalo. A pak máte tu jen dvě lůžka. Ne. Zdá se mi trochu bledá. Podle mě má ještě v plicích trochu vody. Ne. Ty už jsi z úzda uzdýchal. A pak ty to děláš jazykem. Jdi si lehnout. Neviděl jsi to. Jdi spát. To je nádhera, jen se na to podívej. Co spát? No, tak... Prosím, vražte tu lidi. Já tady. To se nádherné, ano. Je to skutečně překrásné místo. Já jsem ho, a je také zřejmě dostatečně stranou. Úplně. No, já jsem totiž přesvědčená stoupenkyně přírodního života a moc ráda se opaluji úplně nahá. Ale jestli vám to vadí... Ne. Tady je to krásné. Co děláte? Oh, to je nádherný zápas. Nepřidáte se? Hop, dolů se šaty. Ramono! Dělej! Ne! Pojď, musíme najít šaty. O, sestry, představují vám svého bratra jako pánbůstva. Taková nehodná! Jak je to možné, že nechápe, že si škodíme navzájem? Jsme jako dva psy na jednu kost, jako kocour, co se honí za svým ocasem. Ne, dva kohouti na jednom smetišti, to je jasné. Snažíme se lapit dva hluby na jedno zrnko. No dobře, ale kolik to bylo zvířat? Rozumím ti. A co bys řekl na takovou civilizovanou záležitost? Hodíme si spolu minci, a? Hodit minci? Já mám hlavu a ty orla, ano? Zopakuj mi to. Já orla, ty hlavu prohraješ. No jistě. Takže ty orel a já hlava. Můžu? Hlava. Vyhrál jsem. Zachoval se správně. Vzal si to sportovně. Jak je to moře krásné. Jak je moře krásné. Tak už jsem hotová. Půjdeme? Půjdeme. A on? On s námi nemůže, není mu dobře. Zžírá ho přetěžká nemoc. Konec konců věda nezmůže zázraky, ne? Nákup si zmrzlinu nebo monokiny, dáváš-li jim přednost. Chudinka zůstane s tím. Nám do toho. Ahoj. Uděláme si obložené ale žemle. Ale mě to mrzí. O, dvě hlavy. Tak, teď už chybí jen ovoce a víno. A na to nezapomeňte, ovoce je totiž to jediné, co... No, vy jste pryč, všechno udělám všechno sám. Jděte pryč.
Jděte pryč. Je opravdu milý, bude těžké ho nahradit. Takový personál se už dneska nenajde. Etiopský paprýček. Taky pekelná paprika. Tabasco. Nitro. A glycerin. Nitroglycerin. Příjemný piknik. Ta žízeň. Já mám žízeň. Ta žízeň. Ta žízeň. Ta žízeň. Taková to byla žízeň. Taková žízeň, jakou já měl žízeň. To byla žízeň. Ježiš, to byla žízeň. To byla žízeň. To byla... Je. Teď se mi chce. Je, mě se chce čůrat. Moc se mi chce. Je, chce se mi čůrat. Je, mě se chce. Tak pojď. No tak pojď ven, ty potvor. Pojď. Je. Čurám, čurám. Já čurám, čurám. Čurám? Já chčiju. To jsou chcanky. No tak dost. Už dost. Dost, dost. Už dost. Nech toho chcaní, sakra. Nech to už. Dost, dost, dost. Bože, já to nezvládnu. Na tenhle silný erotizující sprej a takovou výstavní medvědici se Ursus určitě nachytá. No to bych řekl. Nepářil se už 10 let. Pověz mi, to je tvému příteli opravdu tak špatně. To není můj přítel. Je to člověk, kterého jsem si oblíbil, protože potřebuji, aby se mu někdo věnoval, chránil ho. Řekněme, že ho tak trochu chráním. Ale přítel to není, je chudák tak hloupý. Promiňte, tamhle jsme nalíčili pas na medvěda, takže buďte velice opatrní. Medvědi, ale já se medvědu bojím. Nic se neboj, měl jsem ti to říct dřív. Já jsem syn medvěda. Můj otec byl medvěd svou povahou. Už od dětství jsem si zvykl s ním žít, lízat mě, lovit ryby. Medvědi jsou zvířata jako ostatní. Jistě je nutné je respektovat, nerušit je. A hlavně předstírat, že je nevidíš. Ale to se ti řekne, ale když ho pak máš před sebou, tak co uděláš? No, v takovém případě musíš zachovat klid. A dá se udělat jen jedno. Podělat se z něho. Já se teď musím na minutku vzdálit. To je ostuda. To je ostuda. To je ostuda. Co to? Co se má? Já máš přítel. Ach bože, neutí. Neutíkejte! Probára! Pravý medvěd! Pravý medvěd! Mami! Dobrý den, medvěde, ne, podívejte, to je nedorozumění. Já nejsem medvědic, celý život jsem byl chlap, nechoďte sem, tady je málo místa, to ne.
buď aspoň opatrný. Ne, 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 ne. Zatraceně. Potřebuješ pomoc? Ne. Pořád jsme se jen hádali, už to stačí, ne? Nazval jsi mě ošklivou děvkou. Tu ošklivou beru zpátky. Hajzle! Beru zpátky i tu děvku, stačí, když odpřísáhneš, že se tě hnusí. Přísahej! Aj, matičko moje. No, tak to ty jsi byl ten medvěd. Ano, já jsem se setkal s medvědou. A já jsem udělal medvědic. Celé dnešní odpoledne je tak nezapomenutelné. Ale co jsi to proboha, že by vyhodil ty? Já jsem taky měl problémy. Ale ty jsi u mě mizera, zbabělec a podvodník. Tak já jsem u tebe teda podvodník. Co ta dvouhlavá mince? No a co je s ní? Jak mi to vysvětlíš? Jak to vysvětlíš? Vysvětli mi to. Má svou numizmatickou hodnotu. Jakou numizmatickou hodnotu? Hele, tak tomu já říkám půjdeme za ní a pak si uděláme jasno. Tak to si vyjasníme. To si musíme vyjasnit. No, ale něco se musí udělat s tímhle smradem. To zařídíme. Vidíš, ona spí. Ne, tím líp, aspoň nám nevynadá. Dobře, tak ji necháme spát a promluvíme si s ní zítra s ní. Společně. Tak se aspoň dozvíme, do kterého z nás je zamilovaná. Jo, ale slib mi, že už mě nepodvedeš. No správně, pojď, slavnostně to odpřisáhneme. Kam šel? On šel za ní. Lásko, miluji jen tebe jediného. Můj přítel se mi hnusí. Ještě lásko. Ano. Miluji tě. Lásko moje. Ano, ještě. Tvůj přítel se mi hnusí. Hnusí. Ještě má lásko. Promiňte, Konec první části. Část druhá. Co se děje?
Z věznice se zvýšenou ostrahou uprchli dva nebezpeční zločinci, kteří již několikrát vyhrožovali pomstou soudci Achillu Parentimu, který je odsoudil na doživotí. Byly vytvořeny různé zábrany jak ve městech, tak na venkově. Magistratura sděluje, že byla učiněna přísná opatření. Ale jistě, všechno dobře dopadne, ano. Já jsem optimista, příteli. Nebojte se. V životě už mi vyhrožovali mnohokrát a nikdy se nic nestalo, věřte mi. Ne. Ne, žádnou ochranku skutečně nepotřebuji. Ale dnes ráno jste mi přislíbil zvláštní trezor na má soudní akta. Jistě, to je nutno chránit. A tak už jste mi ho poslal, jste velice laskav. Tak vám děkuji. Miláčku. O, miláčku, myslel jsem, že spíš. Ne. Proč ne? Nevzpomínáš si, co řekl gynekolog? Tedy, abych řekl pravdu, víš. Miláčku, musíme využít mé plodné hodiny. Já vím, lásko, má ale poněkud spěchám. No, ředitel lásko. Už... Co pak ty nechceš dítě? Ano, lásko, má. No a teď mám tu správnou bazální teplotu. Správnou? Naprosto. Už tak právě dobře? Teď. A víš, ty jistě, že je správná? Tak dobře, tak to uděláme hned, lásko. No pojďme do koupelny, v koupelně se mi to moc líbí. Teď hned. Tak pojď, lásko. Co to jsme dorazili, je v nebezpečí. Dělejdeme. Svlékni se. Ano, hned se svléknu. Svlékni mě sem. Kde jsou ti agresoři? Kde jsou? Kde je soudce, a? Kde je soudce, a? Ani hloub, děvko jedna. Vytáhněte mě rychle. Promiňte, co vy tam děláte? Vypadáte jako netopír. Zavolejte policii. My jsme policajti, nevidíš? Ano, dám vám radu. Nedávejte si ruce do kabes a nic se nestane. Pomozte mi, už se udrží. Poslyšte. Hele, pozbuzuju, já to jdu zařídit. Nech to na mě. Poslyšte, budu vám vypravit příběh. Lásko. Byl jednou... Tak to je soudce Parenty, ulice... Prasky nahoru! Ale proč? Dělej, vylez případ nouze. Co se stalo? Udám tě pro urážku veřejného činitele. Jako urážku, já... Protože jsi mě dožral, dělej! Ano, hned. Vidím, že se vám ta historka nelíbila, tak vám povím jinou. Ne, vy nemáte smysl pro humor. Pane soudce, trpělivost. Teď přejdeme na klíz. No, podívejte. Ne, dolů, skočte dolů. No. Pane soudce, seskočte do plachty, nebojte se. Ne, já to nedokážu. Podívejte, nemějte strach, budete padat do měkkého, jako byste padal do hasičské plachty. Ne, mám strach, já mám strach, mám ho. Seskoč, protože já jsem schopen tě. Seskoč, ne, já to nedokážu. Tak já ti... Co to děláte? Kdo vlastně jste? Jsme doprovodný tým R17. A to mě schazujete z okna? Včasný zásah je pravidlo číslo 1. Okamžitě se vrhnout do nebezpečí a chránit svěřeného. Ale já ochranu nepotřebuji. To říká každý. Když zjistí, že jste bez ochranky, víte, co se stane. Nehrozí mi nebezpečí. Že ne? Ano, jsou to jenom výhrušky. Tak. Ano. Přistupme k předvedení. Čeho? My jsme ti hulváti. Oni přijdou a napadnou vás. Jasný? Kladete odpor. Tak kladte odpor. No, kladte odpor. Nechte mě, nechte mě. Je to horší? Protože oni se našpou a udeří jimte silněji. Konec se pokusím vás iškrtit. Co s ním děláte? To je pro jeho dobro. Ahoj, miláčku. To je krásný den. Máte blázníka, nikdy nevycházejte ven, když nás celé neupozorníte. Vezte dovnitř, musíme mi točit všude. Plukovníku, od doby, co přišli ti dva, jsem konečně skutečně v nebezpečí. Ano, víte, když už musím mít ochranku, pošlete mi aspoň někoho jiného. Tohle místo se mi vůbec nelíbí, mohli by tu někde být střelci. Proč? Jak to střelci? Měj oči na šťopkách, jo?
Ano, jistě, ale hned je vyměňte. A tak ty se dívej vlevo. A ty vpravo. A já vpravo, a kdo se bude koukat dobře? Pomoc! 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 Asi to spolu budeme muset chvíli vydržet. Ale když už to musí být, tak dělejte svou práci a nechte mě na pokoji. Pane soudce? Ano. Naštěstí je to elementární mechanismus. Chcete-li, můžeme nechat auto explodovat. Dobře, pojďme na to. Explodovat? To ne, pojď pěkně s námi, sakra. Připoutáme tě, budeš pěkně v klidu a klidnější budeme i my, jasné? Co to děláte, to nemůžete. No, taky to řekte, lidská nulo. Pojďte sem. Pusťte mě. Vychutnejme si tu explozi. Pomoc! Člověk pomoc! Nerad používá tyhle pomoc! Brutální metody. Ale co, pomoc! Je to pro jeho dobro, ne? Čas od času je to nutné, protože například dnes byl vystaven spoustě nebezpečí a musím říct, že díky nám pomoc! Z nich ten pitomec vyšel bez nejmenšího zranění. Je to tak, živ a zdrav! Tak je to, jo. Jste mimo nebezpečí, soudce, nemějte strach, jste z toho... Ale kam se poděl? Tentokrát skutečně už dostane do frňáku. Před minutou to byl. Co je to? Co je to za auto? No, zajímavé. No, koukej, kam se schoval. Mám to otevřít? Stáni okénko. A teď mu rozbiju hubu, rozbiju můj! Já mu dám lekci, dám mu na paměť to! A teď zařídíme odposlouchávání telefonu. Jo. Máš s tebou štěnice? Jo, jednou jsem jednou chytil. Dělej, podej mi krosnímače, honem! Zkrátka, já už nejsem ochotný čekat ani o minutu déle. Ne, pane řediteli, tato situace je už neudržitelná, přímo nesnesitelná a já žádám, aby ti dva troubové kreténi a nešikové byli nahrazeni skutečnou ochrankou. To je vše. Řekl jste mi, že to urychleně zařídíte. No tak, podívejte, jestli to neuděláte vy, budu nucen je vyhodit já. Vy jste ho rozplakal. My jste dávali životy v šanc. Jirku, kvůli vám, jen jsme vás chránili. Tak proč? Tak ni do prdele. Ale... No výborně, zvíste mi z očí. Které je moje? To černé. Dobrý večer, vy jste ta nová ochránka? Štěstí, že jste dorazili, protože my už jsme fakt nemohli. Ne, my jsme už nemohli. Promiňte... Vás už jsem někde viděl. Nejste kněz nebo... Policejní škole? Ano, byli jsme určitě spolužáci v naší policejní škole. Tohle jsou fotky hledaných zločinců. Pozor, jsou moc nebezpeční. Vemte si to. Ta je vaše. Tak to je vaše. Ale hlavní problém je tam, protože je to nevděčník. Ano, on ho dokonce rozplakal. Ano. No jo. Ale my už, je to na vás, my už odcházíme, hodně štěstí, my už musíme... Naschledanou. Hej, co děláte? No jdeme, odcházíme. Jdeme, ano, naschledanou. Mizerové, zrovna teď, necháte mě samotného, co pak to nevidíte? Ale stejně můj policajtský nos mi říká, že tu něco nehraje. Že nám unikl nějaký detail, maličkost. No nějaká maličkost. Nechal si urazítkovat služební příkaz? Jak to, že ne? No ne. Takže my jsme odešli bez razítka. A zatraceně, jak teď budeme před soudcem vypadat? A jak budeme vypadat před těmi novými kolegy z ochranky? Zapojil si to? Jo, pojď sebou.
tady jsou. No, jsem tady, svázaný jako špekáčky. To je jediný způsob, jak je udržet v klidu, to je tím, že jste chtěli jinou ochranku. Ne, nekouřím žádné doutníky, ne. Ale je neprosté, neprosté. No, říkal vám, že nekouří. Chcete, aby zase plakal? No, teď vám uvolním ruku, abyste mi podepsal tady služební příkaz. A je to, televize je spravena. Podepsal? Ano, podepsal, má strašně dlouhé jméno. Jak se jmenuje? Není to ochranka, jsou to uprchlí vězni a toto je výbušnina. A tohle je výbušnina, je to jeho žena. Tak on se jmenuje, nejsem manželka, jsou to uprchlí vězni, manželka je výbušnina. Ale... Co? O, opravíte. Vy hlupáci, to není ochranka, jsou to ti uprchlí vězni, kteří mě chtějí zabít. Ale pak... Tamhle jsou! Paní výbušnino, podržte doutníky a pojďte s námi. Pojďte! Rychle, sleduj nás, musíme ho schovat. Kam mě to vedete? Tak mě aspoň rozvažte, ne? Hodíme ho do vody. Ne, dáme ho sem do té bedny. Sedni si na tu bednu. Sedni si. Ale zale, sakra. No tak už. Není. Ani hnout! Kam jste dali soudce? Zdejí, pan soudce měl nějaké závazky, jakési povinnosti a musel odjet. Dal přednost tomu v jistém slova smyslu, že musel tedy narychlo odjet. Tak jo. Ti komáři jsou někdy opravdu neodbitní. Člověk se musí drbat. Snažíte se na nás vyzrát. Co je? Co si přejete? Rozhodl jsem se, že ti rozmlátím koleno. Ani hnout. A teď mi řekněte, kam jste ukryli soudce, jinak vás odpráskneme jako prašivý psi. S náma v betonu se pěkně utopíte. Tohle je vaše poslední příležitost. Poslední? Poslední. Poslíte, co se sejít takhle za 2-3 roky, až si to promyslíme? Ne. No tak ne. Buď nám řeknete, kde je schovaný, nebo jste rybí potravou. Já jsem si napsal, teď vám osvěžíme paměť. Co si přejete? Pane soudce, jestli budete tak spěchat, nedokážeme vás ochránit. Ne, žádná ochrana. Děkuji, že jste mi zachránili život, ale teď už nehrozí nebezpečí a já vás nepotřebuji. S Bohem a děkuji. Promiň, pomůžeš mi sundat z nohou ten beton. Krásné na této práci je, že chráněnému na nás vždycky zůstane dobrá vzpomínka. Tak, tady si sedni. Ano, pomalu. Pátské nížině mlha, ostatní moře jsou klidná. Jsou i horší situace? Jsou i horší? Nehrajte tady divadlo.
Už jsme si o tom v klidu promluvili. Řekni mi pravdu. Udělal jsem ti něco. Ale ne. To je tím, že každý pár má určitou životnost. Když dojde palivo, no tak dojde a je konec. Jenže já doufal, že máme ještě rezervu. Máme prázdno, můžeš mi věřit. Ale kam ty... Kam půjdeš? Nové cesty, nová dobrodružství, noví lidé, prospěje to i tobě. No, doufejme. Má ruka, má ruka. No, vidíš to, je možné, abych trávil život napravováním tvých hloupostí? No, tak tahej, tak táni, povol, povol. Musíš zůstat tady. No tak pust, pust, no tak pust, no tak nech to, pust. Půjdeš za Hodně štěstí, já jdu. Poslouchej. Ne, nezačínej. Řekl jsem, že odcházím, tak odcházím. A ty si řekni, že jsem šel pro cigarety a dlouho se nevracím, jasný? Ale, ty jsi začal kouřit. Ale ne, to se jen tak říká. To se jen tak říká. Tak poslouchej. Jsi velký zbavělec, nemůžeš předstírat, že naše nádherné děťátko neexistuje. Díče? Dokud si já nenajdu nějaký byt a práci, postarej se ty o svého syna. A je to. A to je kdo? No, to je tvůj syn. A proto jsi chtěl takhle odejít. Můj syn, děláš si legraci, to je tvůj syn. Můj? Ale vždyť já jsem se nikdy nenaučil, jak se to dělá. Dobrá, když není ani můj, ani tvůj, no tak nevím. Někam ho odvezeme třeba do nějakého siročince. Ostatně nás taky opustili a jak jsme vyrostli, he? Právě. Takže jak se rozhodneme? No, když není ani můj, ani tvůj, tak se ho zbavíme. Takže se ho zabavíváme, já ani to nedokážu říct. Tak si mě chytá. Tady je spousta dětí a spousta maminek. Třeba si ho nějaká vezme. No, tak já ho pošlu.
Ahoj. Rozloučil jsem se. Dobrá. Čau. Ja, čau. Nebo se to bereš? No? Ty jsi hezočký. No a jak se jmenuješ? Ale toho dáme nějakému tulákovi? Ale vypadá čistý, ne? Jak to čistý? Zkrátka vypadá hodně. A pak štěstí nespočívá v penězích. Hmm. Ale co? No tak. Ne, to stát! No, rozumíš? Poslyš, mám takový nápad. Třeba poradit se tady. Promiňte, paní, potřebujeme radu. To dítě se nějak divně chová, je moc neklidné. Co s tím máme dělat? No, asi má hlad. Nebo chce už vyměnit. Vyměnit za nějaké, co nebrečí? A co to říkáte? Vyměnit plínku, ne? Tak pojďte, děti. Začni ho mít, já mu jdu koupit jídlo a pleny, tak běž. Dobře. Běž. No tak už jdi. Nezdržuj se dlouho, jo? Přijď brzo domů. Tak pojď, no tak uklidně se. Nic neboj, teď tě přebalím. Teď je chvíle na přebalení. Se blíží. Bože, co teď? Umyju tě. Umyju tě. Tady v umyvadle. Kde? Tady. Sem tě dám. Sem. Tak, hezky. Budeš čistý. Co to vyvádíš? No, co? Já myju. V naší pračce? Nastavil jsem jí přece najemné prádlo. Ale děti se myjí ručně, jinak ti nastydnou. Tady, koukej, mám tu knihu. Mé zbožňované štěňátko. Vidíš? Připravíme bedničku, naplníme pilinami nebo pískem. Když to malé udělá svou potřebu, vezměte jej jemně za ocásek, namočte mu čumáček do jeho vlastní výkalu a pak ho odnesete do boudičky. Naučí se to okamžitě. Ale nemůžu najít jeho ocásek. Kdyby začal štěkat. Ale kdo? No, promiň, spletl jsem se tady jinak. Koukej, takže kánky. Hygiena dítěte. Holčičky nebo kluka? Počkej moment. Já to zkontroluju. Je to jako ty. Je to chlapečka. Jak ho koupat? Naplňte vaničku teplou vodou. Pomalu do ní ponořte dítě. Nejdřív však. Zkontrolujte teplotu vody ve vaničce loktem, který je nesmírně citlivou částí těla. Co dělat, když chceme vyměnit dítě? Plenčičku. Takže vezměte za nožičky děťátko. Ano. Nadzběhněte ho. Tak. Dejte plenu mezi jeho nožičky. To se dělá. Tak. Zabalte ho. Ale. No dovol, tohle je spací pytel, prosím tě. Pytel. Byla to výhodná koupě. Ale, no dovol, pleny pro dospělé s inkontinencí. Myslel jsem do budoucna. Teď ho musíme pěkně zasypat. Dobrá. No, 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 no
To byl pořád. Chvilinku, hned dostaneš papat. Je to tvá vina, že se rozbila láhev, když jsi vystřelil. Tak, teď je sterilizovaná. Je to vlažné. No. Už jdeme, buď hodný. Počkej moment, tak pomalu. Tiše, už jdeme k tobě, dostaneš papat. Je to tam. Budeš jíst jako telátko. Hotovo, jdeme. Ano. No, tak, no. Tady je papání. Je tu papání. Papánička. Hají, chlapečku, uspí v tom našem stolečku. Uspíváme ti, náš chlapečku. Budeš spinkat ve stolečku. Haj, pomalu. V knize se píše, že se děti nesmí budit. Jinak budou po celý život traumatizované. Rozumíš? Napsal to jeden velice chytrý pán, víš? Tak. Počkej, pomalu, takhle. To je ro... Já ti teď tady. Proč pak pláče? Chybí mu hudba, rádio. Pardon, jazini che volano nel cielo. Vanno e patano sulle nuvole, si divertono a fare i ciunni nel ruscello, bianco come inchiostro. Vanno i treni sopra il mare tutto blu, e le gondole bianche danzano nel crepuscolo sulle canne di bambù. Du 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 du. Pěkný, viď? Já si ho asi nejspíš nechám. Já taky. A co s tím máš společné? Nechtěl jsi jít pryč? No jo. Vlastně, co je tu, on už tu nejsi potřebný, bude lepší, když odejdeš. No, ne, počkej. No, tak zůstaň. Tak dobře.
Vidíš? Tohle je tvůj pokojíček. Co? Líbí se ti? Vidíš, jaký je plný pěkný hraček, no, a ty jsou všechny tvoje. Ale jemu je to fuk. Kdo ví, po kom tohle má? Aha, nevděčnost po tobě. Fyzický vzhled zdědil, ale po mně. Ale prosím tě, podívej, promiň, nevidíš? Koukej, no. Jsme jako dvě kapky vody, nevidíš to? Ale je podobný mně. Je skoro stejný jako... No, řekněme tedy, že fyzicky se podobá tobě. Ovšem inteligenci zdědil po mně. A víš, o čem jsem rozhodl? Že z něj bude manažer. To ne. Až bude velký, bude z něj kněz. A pak se stane biskupem a pak se stane papežem. Stane se tím, čím se stane. Teď ho nechme, ať si hraje. Pak přijde škola, školka, pak přijde... Škola? Ale... Budou po nás jít doklady, jméno otce, jméno matky. Ale chci říct, že je nebezpečí, že nám ho vezmou. Kde pak? My ho adoptujeme. My ho adoptu, ale dají ho nám páru, jako jsme my, ty a já. Támhle jsou, už jsou tady. Ať nic neskazíš. Prosím. Dobrý den. Jsme inspektoři z Ministerstva pro rodinné záležitosti. Aha, tady je moje navštívenka. Přišli jsme se přesvědčit, že dítě roste ve zdravém a morálním prostředí a že vaše rodina je spořádaná tak, jak má být. Právě jsem dostal oznámení, ale nečekal jsem vás tak brzy. Zrovna se vracím z ministerstva. Pojďte, prosím. Miláčku, prosím, pojďte dál. Poklady. Miláčku, pojď sem. Jsou tu z úřadu pro adopce. Maličky právě usnul. Ne. Jsou tu ti pracovníci. Ne, dělejte, jako bychom tu nebyli. Chceme vidět váš obvyklý způsob života. Miláčku, jaké to bylo v práci? Dobré. Máš asi starosti? Něco neklape? Něco asi neklape. Jen mužské záležitosti. Nestaraj se. A jak se vede malému? A malému velice dobře. Vážení, chcete ho vidět? Neobtěžuj návštěvu. Rychle pantofle a dýmku. Dýmku?
Jakou dýmku? Celém domě není jediná dýmka. Žádnou dýmku, mohla by dítěti vadit. A víš, co ti řeknu? Ode dneška už nekouřím. Výborně. Promiň, nespomínám si, kde jsou pan parfum. Promiň, miláčku, mám je tady. Co je to za fotku? To je fotka z naší svatby. Poněkud okázale. Člověk se žení jednou za život. To je má žena při svatební cestě, jsme v Acapulco. Jak vidíte, zdá se vám, že se čas zastavil. I tady jsme v Acapulco. Skáču ze skály s pochodněmi v rukou. Dělal jsem to i se třemi. Jednou to dělal i se čtyřmi, dvě měl v ruce, jednou v puse. Prosím, a jednou, měl... prosím, posaďte se, posaďte. Dovolte, jak to, že jste za celá ta léta neměli vlastní dítě? Má paní má problémy s dělohou. Místo normální, tedy vrásčité, má takové dvě mandle. A pak místo dvou vejcovodů má jen jednu vnější trubici. No, to je věc. No tak jim to ukáž, nestýc. Ještě jedna otázka. Co váš sexuální život? Je dostatečně harmonický? Co pak jste neviděla fotografii? Já po téhle ženě úplně šílím. A ona teď čeká dítě? Ne, to je nervová záležitost. Samý vzduch, jediný její nedostatek, když takové chvíle nastanou. Je to strašné? Strašné! Ale za 25 let váš vztah neutrpěl žádný otřes, nic? Co by ohrozilo vaše manželství? Nikdy. Vlastně ano. Jednou si zbalil kufr a chtěl odejít. Dobrá, ale zůstal jsem. Ano. A víte, paní, proč zůstal? Protože nám nebe se stalo toho andílka. A příchod takového dítěte často zachrání manželství v krizi. Náš milostný vztah obnovil zcela od základu. Ano. Výborně. Nám to naprosto stačí. Víte, doktorko Aliziová. Ano, to stačí. Dovolte, ale jak jsme dopadli, jako my dva? Posudek je zcela kladný. Vážně? No jistě. A jsem lepší já, nebo on Ondruška? No řekněme, že se vzájemně doplňujete. To je pravda. Ještě něco vám řeknu. Podle mě jste jedna z mála ideálních dvojic. Mnohokrát děkuji. Madam, blahopřeju. Naschledanou. Naschledanou. Prosím. Jen račte. Prosím. Naschledanou. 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 Gratuluji. Krásný můj maličký Jsi rád, že zůstaneme spolu? Jsi rád? Chceš se kouknout na televizi? Hodný. Hned ji zapnu. Koukej. A zde je fotografie chlapečka, který byl ponechán bez dozoru v modrém kočárku v blízkosti řeky. Od 2. července se pohřešuje. 6měsíční dítě mělo na sobě v okamžiku zmizení modrobíle pruhované dupačky a bílý slintáček s modrým kýlky. Rozhodně ne. Pokud má někdo o dítěti zprávy, prosíme, aby se spojil s naší redakcí na výše uvedené. To se nás netýká. A nyní vysíláme výzvu rodičů dítěte.
Já jsem Koradova maminka. Chce snad říct, ale maličky vypadá jako někdo, kdo se jmenuje Korado? Já a Koradův tatínek jsme prožívali těžké chvíle. Šlo o hloupé nedorozumění. A jen jsme se znovu sešli. Jako my? Potkala nás taková strašlivá tragédie. My jsme se vlastně rozešli a díky jemu jsme se zase sešli. To není ono. To ne. Kdokoliv jste ho vzal, kdokoliv jste ho našel, uvědomte si, co prožíváme. A pomozte nám. Vraťte nám našeho syna. Ne, není to on. Tohle dítě je naše. Dali nám ho. Dali nám ho před 10 minutami. A navíc má tu všechno, co mu chybí. Měl by to být tenhle dům. Ano, to bude on. Já vím. Mrzí mě to. Mě to taky mrzí. No tak hlavu zhůru. Dělej, tak zazvon ty, prosím tě. To já nemůžu. Tak zazvoníme spolu. Dobrá, jestli chceš. Poslouchej, nepodlehni, dojedi. Tak takže jo, ahoj. Čau. Takže víš, měli bychom ti říct ještě moc věcí. Spoustu věcí, které jsme ti nevysvětlili. Tak se nezapra. Čau, ale nebylo by vhodné, kdybys mu třeba ještě něco zaspíval. No víš, já. Pryč! Je to Korádo! Maminčin poklade, pojď ke mně, miláčku. Korádo, pojď tátovi, krasavče. Konečně tě zase vidím. Konečně nám ho vrátili. Korádo, ty jsi sladíčky. Kolik jsi nám chyběl? Vzali jsme mu všechno. No, je to úplně všechno. Zlatíčko naše. No, ty náš, miláčku. A co je to? No, nevím. Pana Medulu, pana Medulu! Sledujete důležité utkání! A kdo je to tady? Kdo se na to dobil? To bude nějaký bychom měli k dispozici, ale bohužel bude lepší, když pozdravíme a odejdeme. To bude omyl nějaké češení. Co si přejete? Taková vegetace se nachází téměř na každém kontinentu, zvláště v oblasti pasátů. Typická vegetace savany je tvořena padajícími stromy, stále zelenými rostlinami, pnoucími se široce mezi keři. Jedno z největších nebezpečí savany tvoří pohyblivé písky, dokonale splývají s krajinou a čekají na náhodného návštěvníka, který na ně z nenadání může bez povšimnutí vstoupit. A v případě, že se nemá čeho zachytit, nebo že se mu nedostane pomoci zvenčí, bude jimi navěky pohlcen. Savany vznikají téměř na každém kontinentě. Zvláště uvedli jsme hlas lidu, ale pomozte mi! Emile, Renato, Carlo! Tady je krásně. Ano. Je tu klid. Velký. Člověk se tu cítí dobře. Moc dobře. Zůstaňme tady. Ale to je přestávka? No a? Ale co když skončí přestávka a tady se to semele, bude tu válka, peklo, nebo co já vím? Thank you.
Už dost. Už nečtu, protože se mi točí hlava. No jo, dobrá, já taky přestanu. Konečně jsme si našli dobrou práci, viď? No, no. A víš proč? Protože jsme úplně izolovaní a nemůžeme páchat škody. A není to nebezpečné. Zkrátka máme oba dva štěstí. Ahoj, dobrou noc. Nezapomeň zasnout světlo. Ahoj, dobrou noc.